Všechny postavy a události v tomto gameplay jsou smyšlené. Video může obsahovat sprostá nebo archaická slova, takže by se na něj neměl nikdo dívat. Můžu. Myslím, že jsem mi hodil ten lahvovej. Jo, přesně tohle. Výtečně, Cure Potion. Bych potřeboval se tam nějaký koupit, pokud by to někdo bude. Stav nás, tohle jsou v park. Výtečně. Promiň, říkal jsi něco? Říkal jsi něco? Promiň? Promiň? Nepocem. Říkal jsi něco? Říkal jsi něco? Je takhle, tady máš kamera. Tvůj mě taunčil. Je tady znova a dost. Too soon, sakra. Oh yeah, attack up. Take this. Riposte proti mele. Sakra, já vůbec mám blokovat, co se to děje? No, co to udělal, co to provat? Mě ono asi healu. A dost, konec. A popistuje. Ne, on má vlastně ripost, sakra, jsem vůbec zapomněl. Ne, batr se, a tu z batr se tě pomstím. Jakože se mák jmenuju, ten tužpek se jmenuju, jakože se mák. A máš to. Právě jsem tě ty uměl, jak se tak říká v řeči dneška. Oh yes. Máme ptáček, můžu to ptáčka? Dá mi to něco? Ne, já nemůžu zastřelit ptáčka, má oči jako korálky, to nemůžu, to bych se neodpustil. Takže, co tady ta holka, budeš můj kamarád? Sorry, but we can't be friends until you have more friends. Okay, fair enough, Adam. Chápu, tulo. Jsem se nějak se za tím střelil, je tam něco? Je tam průchod, no tak jo, tak proč ne? YOLO, jak se říká, dáme pana YOLO. Jdeme to prozkoumat. To je ten, ježišmene, já fakt potřebuji, jak se jmenuje. Kropistna, já už nevím vůbec. Můžu tam? Tam je taška, můžu do té tašce? Nemůžu k tašce. Co je tohle? Jaký očarovaný dřevo? Už není. Ty bože, bezděláci. There's a professor of astrophysics, that's a professor of neurobiology, but that one's a lawyer, I think. He said he went to Oxford. Tak co? Co je vám? Co děláš? Horning in on my action! Bezděláci blbý. No. Proč máte teď děti, když jste teda takový vzdělanci? Ne, batr si. To je špatný, tyjo, mě zabijou bezděláci, no to ne. Měl se žádá Dragon's Breath prostě. Můžete, že ty nemůžu nikdy porazit. Ne, počkej, zpět, heal. Nemě, sebe, Battersy. Tak to je blbý, tak jsme mrtví. Hammer of Justice. Pojď na něj, Hammer of Justice. Meš AD. Lefty, on je C Flash, okej. AD, dobře. AD. Oh yes. Na mě má, že nemáte, vy papci. Ne, batr se dole, to ne. Blbý homlesáci. Mě úplně jasný, co musím dělat. A je dole, oh yes. Ne, tohle nedám, dalšího už nepřežiju. Tohle už nepřežiju, ne. Hard feelings? Shit. Aspoň jsem v nebi s mormonama, tak to je fajn. Shit, tak já jsem umřel, no tomu nemůžu věřit. Continue? Stane, že mám continue, hodí mě to před, zpátky? Hodí mě to sem. Kde je z těch elfů, to jsme zabili, okej, no. Tak jo, to je ponaučení do příště, hadám. Má bez jaky, ne? To bude skvělá.
jsou to blbý elfové. Tak, pojď. Hádám, že ne, že do něma budu muset dojít. Můžu střelit i tamto, až vykoukne? Pojď, vykoukni. Tak nic. Tak znovu fight s elfama, ok, tam hodně, ok, tak pojď. Nemá šanci, nemá šanci. Aha, tak možná má. Neumím moc. Oh shit. Co to bylo? A dost, končíš. Ty končíš. Oh yeah, oh yeah, stun. A ty si podej tohle tohle. Too soon, shit. Oje, oh, po Kristovi. Tečně. Vítězství. Usually, je to jo, ale teďka jsme umřeli nedávno zrovna. Zepli nás umlesáci. To nemůžeme říkat lidem, aby se nám smáli. Dobře, takže tam ne, tam jsou umlesáci, tak tudy. Tady, tečně. Že můžeme na garáže? Ne. Nemůžem. Můžem dovnitř? Či je to barák? Jimmyho, ok. K Jimmymu nemůžem. Nechá díra, tam se asi neprotáhnem. K Jimmymu nemůžem, můžeme sem? Můžeme, to je dobrý. Jaký barák, dárek, generátor, nebo co to je? Tak teď jsem u to... Tak, a tudy. Ty blbý tašky sem. Můžem střelit něco, nebo? Míč. Nevypadá to. Tak nic, tak ty tašky se ještě nedostanu. Asi musím něco... Musím možná něco nejdřív udělat. Tak a holčičko, co se děje? I'm actually faster at Facebook messaging than I am at speaking. Here, this will just go a lot faster if I friend you. Ah, tečně, mám další kamarádku. Skoro 8 kamarádů. Jaký další zprávy? Ah, to po mně jde, to Kaligár, nevím, to je vidět. Když jsme prospali some time, guys, nobody sit with him at lunch, to je geniální. Ty bože. Jo, to už jsem četl. Také můžeme dovnitř? Okej. Paní? Okej, hádám. Vím, že asi nejde zřízenou tak otvírat jako dveře k cizím lidem do bytu, ale zase... Když tohle chci dělat, tak to mám před hlavníma chodby. Lidi jsou různý. Lidi jsou různý. No. To jo. Betsy Donovan, jedna výjmenovaný o Betsy Donovan. Betsy Donovanová je máma Clyda, takže tohle to musí být Clydův barák. Clydův barák, a to umřela, to je pravda. Clydův barák. To já tím žebříkem, a to jak to konce funguje, pravda. Ahoj. Are you new? Hey, that means you don't know anything about me, huh? Ne, Pete. To nevím, Pete, ale. Don't believe everything you read on Facebook, okay? Okay, Pete, ale není to trochu divný, Pete, že se schováváš na půdě v garáži u Donovanových? Ale víš co? Ne, já nejsem ničí soudce, mě to jedno. Když chceš, tak se z něho láci. Písňuláci. Aha, tak nic, já jsem se tam za sebou elfové, promiň chlape. Sorry, já jsem se tam za sebou elfové. Omlám se, Clydovi nemůžu, se nedivím, už mě nesnáší, unfriendnul se mě. Jsi mě unfriendnul, to je to nejošklivější, co můžete udělat. Unfriendnul si jako na Facebooku, to je... Jste to někdy udělali někomu, tak prostě jste... Hele, tamhle tam radnice vzadu, paráda.
Tady nic není? Můžu tady něco? Ale prostě, tady prostě nic není jenom, dobrá. Dobrá, tak prostě tady jenom nic není. Můžu se snajpnout kytku? Aha, můžu být, ale tak jako k čemu to je? Můžem dovnitř? Ano. Well, he can't play, he's in detention. Something about flipping off the principal. We better get to the other guys first. Takže Craig není doma. Máme mapu? Máme mapu, skvěle. Takže jsme u Craiga. Craig není doma, má detention, takže po škole, takže je... Takže když je po škole, tak je ve škole? To je dedukce. Když je po škole, tak je ve škole? Kde škola? Shopping park. Tady je token. Nebydlí token. Tady je tweak. Ten je hrozně daleko. Škola je... Ha! Tady je škola. Tak to nejsme vůbec daleko, takže půjdeme teďka rovnou přímo do školy. A tam najdeme... Clyda. Teda Craiga. I když zase na druhou stranu... Co říkal Butters? Butters říkal... For Craig at his house and talk to him about the game. Mhm. Co jsme udělali? On říkal, že bychom měli jít za dalšíma, že? Ale proč, když jakoby víme, že ve škole? Protože detention nemá člověk doma, to máme ve škole přímo. Jdeme do školy. Jdeme do školy, tam najdeme Craiga a bude to. Člověk nemůže, ho povolává velký král, čaroděj. Já nevím, jak se jmenuje, Cartman prostě? Eric. Hádám. Bitches and strap-ons? Cože? Vytečně, vůbec nevím, či je to barák, ale tu mu zase vylutá všechny věci. Skvěle. Skvěle. Všech. Vytečně. Sledujete kanadský kanál, jediný kanál v Kanadě. To je geniální. Či je to barák? Či to... To se můžu akorát rozbít, co? No jo. Či je to barák, tohleto prvá? To bádání mě fakt vyhovuje, protože člověk má v klidu ruce na klávesnici a jenom když jsem tam musel udělat, tak musí vzít tu myš a něco jako něco kliknout, ale jinak je to... Vítečně. A... To je nějaký Star Trekový dítě. Jak se jmenuje? Spokový dítě. Podle... No fakt? Ahoj? Greetings, human. While I would prefer to explore strange worlds with you, it is illogical to abandon the bridge until the captain returns. Kde je kapitán? Protože... The captain is my boss. I can't go outside when she's not home. But the Federation has an urgent mission for you. A tricorder was left behind on the frozen planet of Hoth. Only it's not a tricorder. Hoth? Není Hoth se Star Wars náhodou? Down to the Omicron sector and locate that device before it falls into Klingon hands. I think it fell out of my backpack near the church. Ty motáš Star Trek a Star Wars. A kdybych byl takovej ten ultrafanda jenom jednoho z toho, tak bych tě teďka úplně musel umlátit prostě. Takhle bych tím musel umlátit, ale to já nebudu dělat, protože já nejsem sci-fi geek, ani ne, já jsem spíš fantasy geek, když už Game of Thrones a Pán prstenů a všechny tyhle věci, Písně ledu a ohně, že vlastně Game of Thrones, ale jakoby rozepsaný knihách, respektive to Game of Thrones jsou ty, no, vy víte, co myslím. Hobbit, tyhle věci. Jako fajn, okej, Hvězdná brána, Star Trek, Star Wars, jako fajn, ale jako, že bych se převlíkal za ně, to ne. Jako takový mečík a nějaký brněníčko by jako, to by se hodilo do skříně. Ale jsem divnej. Každý se chceme občas do něčeho navlícne. Skříň, co bude ve skříně, můj ty bože. No tak nic, čekal jsem něco lepšího než zmuchlání papíra. Trubku od tohletě, jako... No nic, naše každodenní rutina. Spíš každodomová. Já to nedal. Můžu dát znova? Jo, můžu, dobrý. Blbej konzolový port. A to jde tam? To je nějaký těžký, počkej, já jsem na tomu tušku a zkusím na to rychle dělat tuškou. Jo, tuškou se to povedlo, prstem, ale vítečně. Ježišmane,
Mám se svůj shit nugget, skvěle. Ale teďka se když dovol radši počistím. Vytečně. Skvěle. Můžeme jít, Patrz, můžeme jít. Můžeme jít. Jdeme pryč. Mně se to nelíbí. Jsme dostali quest, že jo? Kul, na ten tablet, že někde máme vzít. Kde to vypadlo? Před školou? Před community center možná? Bytneme ten za Filipa, asi tu nikdo není. Stejně tu nikdo není. To je zase tady ten sněhulák, to je zase nějaký alfabet blbý tam jsou. Oh yes, nevím, jsou. Skvěle, další fast travel, výtečně, sám budu co bude hodit, hádám. Výtečně další loot, skvěle, další cure potion, cure potion se hodí. Cure potion se hodí, můžeme se sednout ten žebřík. Žebřík. No, hurá. Výtečně. Co to je? Co to je? Co to je? Je to nějaký mimozemský zařízení? Nějaký co to se kraje? Nevím, ale něco kraje, nešlo to sebrat. Tamhle je nějaká židle nahoře. Výtečně. Výtečně. Neuvěřitelný. Jsou pár, já mám pár, jsou pár. Zase, kdo tohle dělá v obýváku, když nemá takhle okna a má otevřený dveře nezamklý? Ty bože, do toho lidi, co je sama špatně? Neuvěřitelný. A můžu se pět znovu na to tak? Konec, že mám to vadě, cože? No jo, tak jo, hádám, že jsme měli paní, nemáme pana, asi aby byli spokojeni všichni. Výtečně, já si to fakt užívám. Tohle můžu rozmlátit, že jo? Tohle. Yes. Teď jako k čemu to? Teď budu hořet, když na tom budu stát? Ne. No a co jako? Můžu být teďka zatím, jsem to? Aha, tak nic. Takže jsem něco kápnul, ale... Asi nekápnul úplně. Asi nekápnul. Ok, dobře, tak nic, no. Můžu to nějak... Dám pryč. Je to nějaký divný. Je to nějaký zvláštní. Za chvilku jsme ve škole. Za chvilku už budeme ve škole. Děláte něco? Nic to nedělá. Opočkat? Padají 100 prachy. Tečně speed limit 25, no tak to asi nepřekročím, se nemusím. Oh. Sucks for you, Batr, se hnem. Dobrý den, paní. A dost, paní. Máte za to, ne. Padám, paní, nemluvím. Ta chudba. Buďte bože, tak epická. Dobře, děkuji za to. Děkuji za to, paní. Já chci, abyste věděli, že si to vážím. Já jsem s ní, takže budem batou budeme muset za tím autem. Tak, ale výtečně. Můžeme to vylut? Jo, dobré. Ale nemůžeme to projít, nějaký důvod. Dobře, takže zase za autama. Vítečně. Tak když jsme tady, jak se koukneme do community centra. Aha, nemůžeme, zamčeno. Dobrá, tak ne, tak když jsme tady, jak se nakoukne do community centra, okej. Fajn, dobře, tak mě nepuště do community centra, mě to nevadí prostě, že? Oh yes, to můžeme rozmátit, tam máme loot. Loot. Eine loot, ja. Das loot. Oh yes. Můžeme, ne, tam to nějak nevede. Oh yeah, ale teď už budeme u školy a můžeme vyzvednout Craiga. Škola. Ale budeš mi kamarád? Evidentně ne, fajn. Tak, tu máš. Ty budeš mi kamarád? Ne, fajn. Tak, tu máš. Ne. If you ever want some work done on your nose, see Dr. Tom. He's the best. Jste Tomovu rinoplasty, nebo jak se to jmenuje? Děkuju, já jsem celkem spokojený se svým nosem. Proč můžeme do školy? Tak to mi zatím úplně všechno. Já se, že tam najdem Craiga. WTF? Seriously, douchebag, we're supposed to be playing the game, not just running around town. Já... Hraju, oh.
To spal jsem to nosil, jsem to není tajný průchod. Tajný je moc ne. Ne, tady budou goth kids, že? Tady budou ty gothové. Tady je zase vyhozená ta nejnovější, ten linking systém, nebo co tam měl, ten software. To taky je zase asi série, to bylo tak to fakt aktuální, jak až jak to jde. Accessible entrance? Faculty only. Můžem, nemůžem. School kitchen key potřebujeme, neuvěřitelné. No jo, ty jsou gotové. Ahoj, gotové. There's this cool old dude who sells clothes on the other side of town. Kitchně. I see only Duff and Kay. You are a rotting corpse. Ty jsi emák, ty buď ticha. Oh, please. What goth kid walks around in those clothes? Já nejsem goťák, já jsem čaroděj a to je rozdíl. A teďka nevím, když jsem to řekl, kdo je z nás dvou je větší blázen. Dobře, nevadí, asi já. We don't hang with conformists. Go get the stuff to look like. Neuvěřitelné. Víš ty co? Típni to. Tak. Můžu dovnitř? Go conform somewhere else, kid. Ne, já nemůžu nic, já nemůžu do školy prostě. Tak co já budu dělat? Co já budu dělat? Já myslím, že se takhle dostanu ke Gregovi. Můžu dovnitř jako by těm... Tudy? Enjoy your popularity and 1.9 children in your 401k, conformist. To je blbý. Je to někde tady po to? Netřpětí se tady třeba něco? Nevypadá to, co? Se mi líbí, jak ty mouchy jsou prostě jenom dva pixely, který lítají vzduchem. To je geniální. To je blbý. Jsem čekal, že to bude prostě něco. Ach jo. Tak nic, no. Potřebujeme school kitchen. Kdy nemůžu do školy, bude škola zavřená prostě. Co to je za blbost? O můj bože, elfové se objevily. No nic. No nic. Jde se bojovat. No nic. No nic, odbojem se toho. Pojďte, tak pojďte vy, parchanti. Oh yes, elfové. Elfové zatracený. Stanem válečníka. Výtečně. Zabijeme prísta. Výtečně, ne, ale jemu zbylo 11 HP. To vůbec není dobré. On se vyhýlil, tak to teda ne. A já nemám PP, nemám ještě. Oh yeah. No já tu sun. Nevadí. A je dole, no. To byla nádhera. Tohle byla perfektní v souboji, úplně geniální. Krása. Krása, ještě to v sobě mám. Ještě to v sobě mám. Můžu vystřelit na americkou lajku? Ne, to mě asi měl někam do Guantanama. To jsem ani nechtěl dělat. Ok, takže dvě cesty, rozcestí. Tam to bude Starkové jezero a tam to bude... Pozor, nebezpečí... Zranění nebo smrti... Za touhle značkou. Pozor, pozor, nebezpečí. Tam se tady myši a ty myši já neprojdu, že jo? Ne, na myši nám dostanou zbraň. Takže tam nejdu. Takže... Něco říct, to mi trochu vadí teda upřímně. Že tady nemá člověk úplně jakoby svobodu. Mně se prostě líbilo, kdybych tady nějak mohl vyřešit, jak se dostanu do té školy, anebo to, ale mám pocit, že to nevyřeším prostě, protože jakoby je to udělané tak, že mám jít jinam, třeba za tím Craigem nebo Tweakem a potom tam dostanu ten klíč a potom teprve mám jít do té školy. A to mi trochu vadí. Není to úplně jakoby, není to úplně prostě takový to klasický open world. MMOčko. Což teda jako zatím to vypadá, že je, že jo. Ono se řekne o MMORPG a Open World RPG teda, se jako... Tam se nedostanu za ně zase. A myši do mě mlátěj. A člověk se tomu zasněje, že si řekne, o Skyrim je Open World MMORPG a... Teda MMORPG sakra. Je Open World RPG a... Třeba ještě jako všechny dole z glosary, že jo... Fable taky je, všechny tyhle ty RPGčky jsou, ale tohle opravdu ne. Tohle třeba jsou v pár. Ale je to Open World, můžete jít kamkoliv v tom... South Parku chcete, že? Jenom prostě... Takže jakoby je to open world, co se South Parku týče. Není to, že prostě jdete po přímý stezce. Stezce, ale... A taky berete různě všude questy, že jo? Takže je to v podstatě takový open world, ale... Zároveň prostě není, no. Tím, že vás jakoby...
Sice jasně, můžeš tam jít, ale teď tam nic nezmůžeš, budeš tam jenom chodit, maximálně dostaneš nějaký vedlejší questy, protože my tě tam pošleme, až doděláš tamhle to na druhém straně, na druhé straně mapy. To mi trochu vadí. Ale jinak řeknu, že tu hru já úplně žeru zatím. Můžete být, že kostel. Jdeme najít Ježíše, pojďte. Cože? Cože? Tak, to ti naučí. Čau chlape, mluv se mnou. Mluv se mnou. Jdeme do kostela. Dobrý den, už jste našel Ježíše Krista? Ještě ne. Ještě jsem Ježíše nenašel. Co to nemůžu dělat? Tamhle kniha, můžu vzít Bibli? Ne, nemůžu. Nemůžu vzít Bibli. Můžu přesměnat reflektory? Oh. Nevím, tohle je trochu creepy. Přijde, uvidím, nasvícený je ten kříž takový. Ok, ne, pardon, tohle je trochu creepy. Co přijde a uvidí, jak svícený jako ten kříž. Holy shit. To je fakt trochu creepy. A tohle je, jak se jmenuje, otec Maxi. Tady v Plus One poslouchá Garnou skupy. Geniální, geniální. Vodítko na chlapce, dáme panové. Krása. Bych se asi měl mít na pozoru. A mi se právě, že otec Maxi to nedělá. Že to jako by dělali ty ostatní, no nevím, třeba už se přidal. No to třeba má jako standardní bobu, že jo. Hollywood beard, no to vypadá zajímavé, já mám svoje bizard beard, takže že děkuji moc, děkuji moc. O, je to byla taková ta hudba, počkej, nechal jsem něco? Ne, dobrý. To je South Park hudba, která je v tom seriálu, můjte bože, kolikrát. To je tak geniální. Tady jdem pryč, trochu mě to děsí už tady. Úplně nevím, jakoby, co jsme tady měli. Jsme tady měli pochytit, ale dobrá. Dobrá. Elfové. Tak, pojďte. Tak, pojďte, bitches. Oh, yes. Ah, shit. Okay. Jasně, co se musí stát. Dragon's Breath. No jo, počte mě omráčený, protože jsem ho předtím klepnul. No, tak to je dobrý, to bude častějc. Máš blbý, že schodíš. Oh yes. Tak pojď, Petr si, pojď. Hammer of Justice. By the hammer of butters. Nice. Oh, I'm sorry. Nice. Takhle se to hraje. Oh yes. If you refer a friend, Jimbo will waive the waiting period for handguns. Okay. Nevím, že to je dobře vědět, když je to asi nelegální, ale dobře, děkuju. Je rozbitý kufr tato, takže já můžu asi vymlátit. No můžu. Red Bull, vytočně. Red Bulls, pardon. OK, tak já opravdu pro dnešek to končíme. Myslím, že to byla opět cesta plná dobrodružství a překvapení. Já vypadám, podívejte se na to, to je fantazie, ty fousy. Helma, prostě ta hulka, to je geniální. Jsme u policejní stanice, takže zítra to příští díl, respektive. To rozbalíme v policejní stanici, uvidíme, můžeme tam vůbec? O, pozor, tam můžem, do školy ne, ale na policejní stanici můžem. Takže uvidíme, co nás tam čeká, doufám, že to bude zase plno srandy. A díky za pozornost, protože se vám video líbilo, dejte like, pokud ne dislike, je to pro mě takový feedback, takže jenom abych měl, jestli se vám to série líbí a pokud ještě na to odběr, tak jestli chcete, líbilo se vám, dejte odběr, chutnejte si svůj muffin a děkuji za pozornost, byl jsem Levi a uvidíme se další videa. Ahoj.
ma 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 ma